Dobrý večer, zdravím vás a vítám vás u dalšího výkladu, tentokrát s názvem Cesta, to znamená odkud a kam kráčíte, zase s tím tématem Kovádis. Výklad je pro ženy i pro muže, můžete si vybrat z 5 balíčků a pokud s vámi nějaký balíček nebude rezonovat, tak zkuste nějaký jiný nebo jiný výklad. Takže pojďme na to. Takže já se tady nechám první balíček. Takže to si odsunu. Takže já vítám balíček první s písmenkem C. Nejprve to bude výklad pro ženy, poté pro muže. Já se nejprve zeptám, v jaké jste energii a v jaké jste byla energii v minulosti a podíváme se, kam se posouváte. Určitě budeme zvědavé, jestli to období, které teď bylo náročné, jestli se promítne do té vaší energie a pojďme na to. Takže malinko se to ještě posunu. Takže já si nejprve vyložím karty na teď a tady. Je tady taková energie, bych řekla, mírná, pomalá, takový spíš drobný úkrok kupředu, ale vy zřejmě vypadá to, že víte, kam jdete. Tak já se podívám, jaká energie byla u vás v minulosti. Jsou to stejné karty, ale kapesního vydání. Takže ještě to budu se mluvám trošičku posouvat, teď to vidíte všechno. Tak a pojďme na to. Takže kde jste byla v minulosti? Už jsou tady vlastně dvě karty královna mečů, která tady zůstává vlastně i v té minulosti, i v současnosti. Čili to jste vy, je to žena, která je zvyklá vidět věci jasně a pokud je nevidí, tak udělá vše proto, aby je viděla. A v té minulosti je tady ta karta otočená. Moc se vám nedařilo, možná už před tímto náročným časem spojený s covidem, jako by se vám nedařilo najít nějaké rozhodnutí, hodně jste přemýšlela, ale vlastně, dalo by se říct, jste ustrnula na nějakém mrtvém bodě a to ustrnutí je vlastně tady, je to otočená karta vůz. Je to taková energie minulosti, kdy se vám nedařilo vidět věci jasně a jsou tady dvě ženské energie. Jedna je tady otočená královna mečů, která je tady i po druhé. A pak je tady vlastně další žena, královna hůlek. Doufám, že to vidíte. A král hůlek, se kterým tato žena tvoří pár. Já se domnívám, ale že to je nějaká energie, na kterou jste byla v minulosti, dalo by se říct, napojená jako ta další osoba a odcházíte vlastně z minulosti, s emoční zátěží, s bolavým srdcem. Mám pocit, je mi líto, že tady prostě byly dvě ženy, jeden muž a že vy jste byla ta která byla ta třetí. Jo. Já si ještě k této kartě doložím. Je tady prostě pár, který patří k sobě a vy jako královna mečů, která se tady s tímto párem nějakým způsobem promítla. Je to jedno, jestli se díváte zadané nebo nezadané. Tady to vypadá, že byl v minulosti nějaký trouhelník. A já si tady ještě dodám na tu královnu mečů. Síla. Se poháru. Vy tady ale vystupujete
v té minulosti jako žena, která nemá jasné vidění nebo nerozhoduje se tak, jak je zvyklá, ale je tady síla a ESO poháru. Opravdu mám pocit, že jste byla nějakým způsobem emočně zainteresovaná do tohoto jiného páru. To znamená, že jste vstupovala možná s nějakými představami. Přestože královna mečů není žena, která ty emoce dává najevo, tak byste tady možná měla možnost nějakého nového začátku s tímto mužem, který ale na mě působí, že byl zadaný. Je to tady otočený král hůle, který tady měl ještě prostě partnerku, nebo je tady prostě pár a je tady i vlastně císařovna, další ženská energie, ale myslím si, že to není vaše energie, že jste se prostě nachomítla úplně ne jako žena v té pozici milenky, ale jako žena možná, která s tímto mužem chtěla ten naplněný pohár a chtěla být císařovna, chtěla být ta manželka, ale ten muž byl zadaný a vy jste hodně o tom přemýšlela, možná, že jste ani ty city tolik nedávala najevo, ale každopádně se s tou minulostí loučíte s těžkým srdcem. Já se ještě podívám na spodku balíčku, je tady otočená spravedlnost, trojka mečů, ano, je to tady opravdu o tom po levém srdci a mám pocit, že jste byla opravdu tady součástí trojúhelníku, ze kterého ale vy odcházíte zraněná, smutná. Je tady vlastně i karta smrti. To jsou karty ukončení něčeho, co tady prostě v minulosti proběhlo a vy se teď jste se rozhodla prostě najít nějaké jasné řešení, ale takovou hodně mírnou energii, jako kdybyste nemohla nalézt tu svoji sílu zpočátku, ale vy se do ní potom vlastně postupem času dostanete. Jsou tady dvě karty, které se také opakují. Je to vlastně otočená spravedlnost, rovnováha. Vy vlastně nemůžete nalézt stále nějakou svoji rovnováhu a myslím si, že to bylo vlivem tady té emoční zátěže a nemůžete se takzvaně dostat do svého rytmu. To tak na mě působí. Na spodku balíčku je šestka pentaklů, to je také o takovém vyrovnávání, má dát ti dal vůz. Je to karta o pohybu a tyto karty jsou hodně podobné. Jsou to také karty o pohybu. Tady to, ta vleva karta, ta rytíř mečů je pohyb. Je pohyb prudký, jakoby vyjasnění té mlhy těch mraků a vůz je opravdu karta o pohybu. Vy opravdu jste se rozhodli jet a přestože tady byla karta vyselce jako pozice oběti, tak vy nějakým způsobem se posouváte dál. Čili mám pocit, že tady v minulosti byla nějaká emoční záležitost, ale mám z toho spíš takový pocit, že jste si možná vymyslela na nějakého muže, že jste a možná nebyla úplně v součástí nějakého fyzického působení v nějakém trojúhelníku, ale mám takový pocit, že jste si myslela na nějakého muže a zjistila jste možná, že byl zadaný. Ale není to úplně, že by jste mu nějakým způsobem projevovala emoce. Mám pocit, že to bylo prostě nějaké špatné vaše rozhodnutí vůči tomu muži vystupovat jako žena, která mu nabízí to ESO poháru a vy jste to nějakým způsobem asi věděla a proto jste možná chtěla odejít.
Každopádně jste se trošku v tom zasekla a ta karta toho vozu je tady je také dvakrát, já to ukážu. V té minulosti jste stála, to je ta karta vlevo a vpravo vlastně je ta karta, která tady byla na spodku toho balíčku. Čili vy jste to nakonec nějakým způsobem zvládla a posouváte se dál. Já se ještě zeptám karet, jakým způsobem se teda posunete v ty následující dny. Vy jste opustila s těžkým srdcem nějakou situaci, kde jste si myslela na nějakého muže, ale nemůžu úplně říct, že by tam došlo z vaší strany k nějakým citům. Byla to možná možnost nějakého zblížení citového, ale možná, že jste přišla na to, že ten muž je zadaný. Takže jakým způsobem se budete posouvat dál? Podíváme se ještě na karty. Jakým způsobem se budete posouvat dál? Pětka hulek, to jsou takové konkurenční energie ve smyslu hodně, možná i pracovní, možná, že to souvisí s tou kartou otočený mák, že vás ta situace prostě uvádí do nějakých konfliktních situací, ale mám takový pocit, že vy se snažíte z toho nějakým způsobem vyjet. Ano, vy se opravdu, tady je karta poustevníka, vás to dohnalo, to špatné pomyšlení, dalo by se říct na to, k tomu, že jste se uzavřela a teď vlastně hledáte kam dál, ale vy, mám pocit, že vy víte kam dál, že už to světlo jste nějaké našli, podíváme se. Ano, je tady to bolavé srdce, je tady to bolavé srdce už dvakrát. Doufám, že to vidíte. Čili opravdu došlo tady k nějakému zlomení vašeho srdce ve smyslu, že nedošlo k naplnění toho poháru, ale vy jste věděla, že to možná takhle dopadne, nebo že to bylo špatné rozhodnutí si myslet vůbec na tohoto muže, který vám to srdce zranila, protože tento muž byl zadaný a je tady karta svět a to je karta, kterou se uzavírá nějaká této situace. Mám pocit, že se uzavírá to emoční strádání, ta bolest, že opravdu se posouváte dál, je tady vůz, svět a trošičku se možná tady svým způsobem nudíte ve smyslu, že hledáte, je to takové to strádání, je to ta čtyřka pohárů, kdy víte, že vám se ty poháry rozlily, je ta karta ještě otočená. Vy to víte a takhle možná teď si potřebujete trošičku podložit tu hlavu, tou rukou a být takhle prostě zkroušená. Na spodku balíčku je, ano, je osmička pohárů a je to karta také tady už podruhé. Opravdu vy s těžkým srdcem opouštíte tu minulost a odcházíte. Je to v podstatě je to pohyb. Další karta, která vlastně je o nějakém ukončení nebo o strádání, je pětka pentaklů a devítka hůlek potom. Další karta, která se tady opakuje, je otočená karta spravedlnosti. Je to karta takové nestability, nerovnováhy a vás prostě tady je tato situace, kdy člověk se s těžkým srdcem a zlomeným srdcem loučí a opouští nějakou situaci, tak opravdu nemůže být vyrovnaný po všech stránkách a vy opravdu odcházíte, loučíte se a je tam prostě pohyb, je tam pohyb kupředu, takže balíček s písmenkem C je o tom, že kráčíte se zlomeným srdcem, s bolavým srdcem nějakým způsobem dál, našla jste vlastně svoji sílu, tu vnitřní jako královna mečů a je tady prostě pohyb kupředu a což je dobré. Takže to bylo pro ženy a pojďme dál pro muže.
Takže já vítám balíček číslo 1 s písmenkem C. Je to výklad pro muže na téma, odkud a kam se posouváte, jaký vliv mělo teď toto náročné období na vás. Takže já nejprve vyložím karty, které nám řeknou něco o vaší energii teď a tady. Já budu chvilinku míchat, takže poprosím karty o vaší energii teď a tady. No, nějaká karta vypadne, protože ty karty jsou takové divoké. Tady měsíc. Čili to jsou nějaké nejasnosti nebo vaše sny. Uvidíme, jak ty karty nás povedou dále. Síla. Je tam zase úplně, protože to jsou karty trošičku také ve stylu Moon Tarot. Tak je tady opravdu teď a tady, je tady nějaký potenciál silný jít někam, něco si vyjasnit, a podíváme se ještě do, kde jste byli v minulosti. Uprostřed je karta páže hůlek, to je taková drobná energie, ale tady zrovna v tom tarotu je to taková postava, která se dívá směrem nahoru ke hvězdám, a vlastně vy tady máte nebe s měsícem, i tady je u té síly ten měsíc. Mám pocit, že to je vaše cesta vzhůru ke hvězdám, k vašim snům, někam tam do míst, o kterých si sníte, přiblížit se k něčemu, mám pocit, k něčemu, co máte na dosah ruky. A na dosah ruky je vlastně karta desítka pentaklů, jako kdybyste si snili možná o naplněném, o nějakém budování. Jo? Já se ještě na to potom doložím, takže podíváme se, kde jste byli předtím, jaké energii. Takže tady první karta je točená blázen. To znamená, nic moc jste se nehnuli. Poustevník, to je také karta takové stagnace. Velekněz otočená. Desítka hůlek otočená. Opravdu vy jste v minulosti doslova do písmene stáli na místě, protože jste se nemohli hnout, vy jste se dogmaticky drželi toho svého uzavření, to je tady ten poustevník, kdy jste jakoby hledali to světlo, tu svoji cestu k těm hvězdám, a opravdu tady nebyla energie, tady nebyl pohyb, tady byla taková energie takového nechtění jít dál. Bylo taky tady spoustu překážek, ale důležitá karta je ten poustevník. Prostě poustevník je energie takového stoicismu, hledání opravdu těch cest, kam jít, hledat i cesty v sobě, hledat sám sebe. A já se ještě zeptám, proč vlastně jste se drželi tak dlouho v této energii toho poustevníka. Opravdu tam mám pocit, že jste byli hodně dlouho. Takže proč? Tady je trápení i. Opravdu trápení. Takže dáme ještě jednu kartu, jestli se nám to tady zjeví. A karta Vyselce, vy opravdu jste, vy už víte sami, proč jste se trápili, a vy jste vlastně nevěděli, kam dál. Je tady karta Vyselce, vy jste nemohli nalézt nějaké řešení. Na mě to působí, že se to týkalo práce, je tady desítka hulek, šestka pentaklů, že jste možná na něčem dlouho pracovali, kde se prostě nakupili překážky, což vás nakonec převálcovalo až tak, že jste nakonec zůstali v takovém dogmatickém, ale
uvěznění sami v sobě, ale vlastně to bylo vaše rozhodnutí, vaše myšlenky, vaše trápení. A na vině možná byly nějaké okolní překážky, jo, ale na spodku balíčku je otočený mák, otočená pětka poháru a eso pentaklu. Opravdu vy jste možná řešili dlouho, ale vy víte, co je tady i osmička poháru, loučení se s minulostí, s něčím, co vás trápilo. Na mě to působí, že jste byli opravdu hodně dlouho v nějaké situaci. Vy víte sami proč. A tato situace, to uvěznění, jakoby se vlastně promítlo do toho, že vy jste vlastně možná přemýšleli o té vaší hvězdě, o té vaší cestě a vy teď a tady máte tu sílu jít dál. Je tady i taková energie trošku takového zrychlení. Já se ptám, na spodku balíčku je šestka pohárů. To může být minulost nebo taková lehkost, dětská hravost, ďábel. Čtyřka mečů. Zase desítka hůlek, už po druhé. To jsou ty překážky, které vlastně vás tady jakoby brzdí, ale je to něco, co trvá dlouho. Jo, je to něco, co trvá dlouho a na spodku balíčku je i další karta, která je tady dvakrát. Je to velekněz, který je teď tady trošku v jiné pozici, kdy možná, že jste se snažili nalézt právě jako poustevník to řešení. A je tady i na spodku balíčku ještě trojka poháru. Já nebudu zabíhat do nějakých podrobností, ale ten ďábel s tou trojkou poháru vždy značí někoho dalšího ve vztahu. Mám pocit, že možná, že v minulosti jste řešili prostě trojúhelník nějaký. Na mě to tak působí s tím ďáblem a možná, že jste v té situaci byli uvězněni dlouho, ale nyní už jste našli vlastně nějaké řešení, jak dál. Já se zeptám, jakým způsobem se budete posouvat ty další dny. Takže jakým způsobem se budete posouvat ty další dny. Je tady cesta ve smyslu takového přímého, jasného, mít jasno, rychlá energie, je tady síla a je tady směr vzhůru ke hvězdám. Takže je tady devítka holí, to je zase taková zátěž. Já tu kartu ukážu, je tady muž, který sedí. Ne, že by se nudil, ale přemýšlí, jakým způsobem překonat ty překážky, které se na něho valí a to je možná ta energie, která tady doznívá z té karty desítka hulek. Je to možná, že to na mě působí, že je to něco, co se týká zátěže, která vám prostě bránila jít za těmi vašimi sny. Čtyřka hulek otočená. Šestka hulek, pardon. Páže pohárů. Trojka pentaklů. A dvojka pentaklů. Je tady hodně taková energie, vidíte sami. V tomto tarotu jsou prostě silní muži a vlevo je muž, který opravdu přemýšlí, jakým způsobem se těchto překážek vymanit, protože ten muž je odhodlaný jít prostě za svým snem. On na to má, ale teď prostě odpočívá a přemýšlí a ta karta dvojka pentaklů je také o hledání takové rovnováhy, o té síle vaší, o nalezení prostě vnitřní stability a
Mám pocit, že to budete hledat ty následující dny, vnitřní stabilitu, sílu a přemýšlet, jakým způsobem jít za těmi vašimi sny. Takže to byl balíček číslo 1 s písmenkem C. Tak a půjdeme na další balíček. Takže já vítám balíček s písmenkem E a pojďme na to. Vítám ženy, nejprve výklad pro muže bude později. Ráda bych vám poděkovala za sledování mých výkladů. Nejprve se zeptám, jakou energii máte nyní, kde jste byla předtím a v podstatě jakým způsobem to minulé období zatěžkávací ovlivnilo vaši energii. Tady je těch mečů otočený. Dvojka pentaklů otočená. Už vidíte sami, že ty karty jsou otočené, že uprostřed je karta desítka pentaklů otočená. To je karta opravdu, kdy končí nějaká etapa. Vedle je desítka pohárů otočená. To jsou takové opravdu dvě karty, které znázorňují, že něco končí. Podíváme se dál. Já to takhle ještě zatím nebudu dále více rozvíjet. Takže kde jste byli v minulosti? Vezmu stejné karty, akorát v kapesním formátu. Uvidíme, kde jste byli v minulosti. Zeptáme se karet, kde jste byli v minulosti. Už z těch karet na mě padá taková opravdu tíha, jak když prostě na vás spadne skříň a vylijou se na vás všechny ty poháry. Je to taková energie stagnace a je mi to líté. Je tady v té minulosti ta stejná karta dvakrát otočená desítka pohárů. Tady i v minulosti došlo k nějakému ukončení vztahu etopy. Je to jedno, jestli jste zadané nebo nezadané. Pro toho, kdo je zadaný, je to určitě končí nějaké období, které pro vás bylo příjemné, naplněné, plné radosti, projevu lásky, ale už v minulosti to vlastně tady byla změna. Je tady smrt. Je tady blokace. Je tady další karta dvakrát v obrácené poloze. Osmička hůlek. Mám pocit, že jste řešili i komunikaci hodně s partnerem. Pokud jste nezadané, tak mám pocit, že možná, že jste prožívali nějaký rozchod a pokud jste zadané, tak teď prožíváte takové období, ve kterém vám není do zpěvu. Jo, opravdu tady hodně těžká energie. Na mě to působí tak jako hodně prázdně. Prázdnota. Je tady i velekněžka. Jo, je tady, to je žena, která prostě na mě působí osamělé a mám pocit, že pokud jste zadané, tak je to žena, která se cítí osamělé. Pokud jste nezadané, tak je to žena, která je sama po nějakém rozchodu, která je v takové blokaci. Zeptáme se ještě proč. Je tam ta blokace. Trojka pohárů. Ještě si doložíme, proč jste v blokaci otočený. Rytíř pentaklů. Máme si ještě jednu kartu. Je tady blokace, ptala jsem se na tu blokaci, tady prostě byla nějaká cesta směrem k cíli, o čem svědčí ty poháry a pentakly a mám pocit, že jste prostě dojeli k cíli, do cíle a teď jako kdyby se nevědělo kam dál, jako kdyby prostě skončila ta etapa, nebo pro ty, co jsou sami, jako opravdu došlo k ukončení.
vztahu s někým a vy opravdu tady zůstáváte sama. Já se ještě zeptám tu veletněžku. Je tady veletněžka a trojka pohárů, což bývá prostě ta žena opuštěná. Žena, kterou opustil partner, nebo která se cítí sama. Tedy král hůlek ve své síle. Mám ještě jednu kartu. Otočená karta soudu. Jako kdyby opravdu se tady něco ukončovalo, dokončovalo. Jo. Byl tady ale jasný cíl, dostanu tam ještě jednu kartu, ale nakonec ta žena tady prostě zůstává sama a je tady král hůlek, který je také ve své síle, ale mám pocit, že tady prostě došlo mezi těmito dvěma lidmi k nějaké blokaci, že ten muž, mám pocit, že se od této ženy nějakým způsobem buď fyzicky, každopádně emočně a každopádně i co se týče budování něčeho vzdaluje. Na spodku balíčku je karta Vyselec. Mám pocit, že se opravdu, že si připadáte jako oběť. To je ta opuštěná žena, ta velekněžka. Trápíte se a je tady karta svět. Jako kdyby ta situace, která se jevila jako jasná, tak se neukončila a je vlastně zahalená do takového měsíce opravdu otočeného, kdy je tam plno nejasností. Každopádně mám pocit, že v minulosti jste zůstala tady sama. Že se prostě, jak se říká, naplnil čbán, naplnily se energie, naplnil se vztah a jako kdyby prostě ta loďka opravdu doplula do přístavu a tam se zastavila, ale nikdo nevystoupil, tak jste zůstali vlastně zablokovaní, ale ne spolu. Ty karty tady teď a tady jsou také o tom, že jsou tady ty stejné karty. Mám pocit, že opravdu tu neprobíhá ani komunikace. Vy možná víte s kým a je to taková karta i hledání stability. Já se tady ještě zeptám na ty dvě karty, otočená karta desítka pentaklů. Tady došlo k ukončení buď nějaké etapy nebo nějakého vztahu a takového zamrznutí, nekomunikuje se a vlastně je tady žena, která je si sama opuštěná. Buď úplně sama nebo pocitově. Je tady opravdu věž. Je to opravdu karty o nějaké rychlé změně. Zeptáme se ještě, k čemu teda došlo náhle, protože už tady v minulosti bylo vidět, že tam k něčemu dochází. Opravdu došlo k náhlému, rychlému ukončení nějaké etapy, buď etapy života, nebo opravdu k rozchodu a k novému začátku. Je tady mák, což je dobrá karta, ale je to nový start po nějaké etapě, která končí, která je tady jasná, ale na mě to působí, že vy tady vystupujete sama. Ať už vy už víte, kde jste sama nebo s kým jste sama. Na spodku balíčku je slunce, otočený císař a bolavé srdce. Opravdu je to o tom novém začátku, to je to slunce, jak jsem říkala, že tady je ten mák, ale mám opravdu pocit, jak jsem říkala, že jste opuštěná, tak je tady vlastně otočený císař a bolavé srdce. To takhle ještě ukážu, jestli to vidíte, to jste vy. Zůstáváte sama, ale máte tu možnost nového začátku a dalo by se říct, máte vše pod kontrolou. Velekněžka je žena, která má silnou intuici a vy přesně víte, co udělat, aby
nakonec vám to slunce svítilo. Je to výklad pro zadané i nezadané, vy už se v tom najdete. Pro nezadané, kteří jsou po nějakém těžkém rozchodu, tak jste prostě uzavřeli nějakou kapitolu a jdete dál. Je tady krásná karta slunce. A pro ty, kteří jste zadaní, tak je tady opravdu ten váš partner v nemoc lichotivé energie, otevřený císař. A do páru s velekněžkou je to pár, který je na stejné úrovni hierarchie posloupnosti, ale tito lidé si energeticky moc nevyhoví, nesouzní ty energie. Jo? Císař je hodně panovačný, panující a velekněžka jedná na základě jenom své intuice. Tito lidé těžko spolu mohou vytvářet vztah na stejné úrovni. Mohou spolu tvořit i pár, tak to, jak to jsou ty karty, ale každopádně ty jejich energie nenajdou žádný společný tón. Takže to je pro ženy. Takže půjdeme dál, půjdeme na muže. Takže vítám muže u druhého balíčku s písmenkem E. Já bych vám ráda poděkovala během toho míchání za sledování mých výkladů. Pokud dáváte lajky a občas je komentář, tak samozřejmě mám z toho radost, zejména od mužů, kteří se dívají. Takže nejprve se zeptám, jaké jste teď energii, kde se nacházíte, jak vám teď je. Takže budu chvíličku míchat. Tak, už mám to tady. Takže první karta je otočená karta desítka pentaklů, stejně jako u žen. Tady u vás v tento balíček tam končí nějaká etapa. Uvidíme, jak to bude u mužů dál, ale je tady teď a tady esoulek, možnost nového začátku. Blokace emocí. Rytíř, hůlek, opravdu je tam energie a čtyřka pentaklů, hledání stability. Já se zeptám ještě, jakou energii jste měli v minulých dnech, v minulých měsících, jakým způsobem vás to uplynulo období plné negativní energie ovlivnilo. Podíváme se, jakým způsobem vás to zasáhlo, takže poprosím karty a tomu, kde jste byli. Páže pentaklů. Mák. Mák je karta nového začátku, čili v uplynulém období jste opravdu měli možnost se někam posunout. A vy jste se opravdu posouvali. Tady byl jasný cíl. Vy jste měli vlastně vše potřebné k tomu, abyste si splnili ty své cíle. Ale ústředním motivem tady v té minulosti je otočená královna mečů. Je to žena, která dost často nedává najevo emoce, která hodně má jasnou logiku. Je to většinou i žena zraněná, která v této obrácené poloze, pokud je zraněná, tak je velmi nepříjemná. A na mě to působí, že tady vy vystupujete jako páže pentaklů, který s pomalou energií možná se snažil nějakým způsobem s touto ženou nalézt společnou řeč. Je to jedno, jestli jste nyní zadaní nebo nezadaní. Každopádně v minulosti je tato žena, takže já si ještě tady doložím. Páže pentaklů. Pětka mečů. Mi tady spadly dvě karty, já teda točím. Ano. Je tady ESO hůlek již po druhé. To jsou tyto dvě karty stejné. A je tady i karta loučení se s minulostí s těžkým srdcem i karta takového prchání. Na mě to působí, že byste možná něco budovali v určité toženě, ale hodně pomalou energií a mám pocit, že
tato žena nějakým způsobem to nevnímala nebo jí to nějakým způsobem nevyhovovalo, ale ačkoliv vy jste možná věřil, že se bude jednat o nějaký nový začátek nebo možná něco nového začalo, ale vlastně rychle skončilo, ale mám pocit, že to bylo vlivem energie té ženy, která tady je. Ta žena si prostě rozhodla, že nebude dělat nic, že si počká na nějaký lepší pohár a ten pohyb, tady ta lodička, si myslím, že prostě že patří k té ženě nakonec, že by ta vaše energie byla taková hodně pomalá, ale jistá, stabilní. Mám pocit, že jste nabízeli této ženě nějaký nový začátek. Jestli jste zadaní, tak prostě nějaký nový start s partnerkou, která se jeví v této energii. Pokud jste nezadaní, tak tady byla možnost s touto ženou nějakým způsobem jít dál, ale nevyšlo to. Na spodku balíčku je otočená karta osmička hulek, desítka poháru. Ano, s touto ženou opravdu došlo k nějakému ukončení ve smyslu, že teď že jste moc ani spolu nekomunikovali. Emoce tam také nedá se říct, že by se rozlévaly číše a i tam bylo plno takové nejasnosti. I energie v podstatě se hodně uvažovalo kam dál. Nyní ale dá se říct, že máte znovu možnost vlastně nového začátku ve smyslu nového rozhodnutí, nové energie, ale každopádně neřešíte emoce, hledáte svoji stabilitu. To jsou tyto karty. Jsou to v podstatě karty, které jsou o nějakém pohybu, o zpracování nějaké situace a vy si ponecháváte takovou tu možnost tady toho mága i pro tu nynější období. Já se ještě zeptám, proč si blokujete ty emoce tam, ta dvojka mečů uprostřed. Protože dalo by se říct, na mě působíte, že tak nějak Víte, o co... Aha, je tady věž, ano. Je tady věž, možná, že jste opravdu si ty emoce, dalo by se říct, teď zmrazili, protože jste chtěli s chladnou hlavou vyřešit, odstranit to, co nefunguje a mám pocit, že se to opravdu zase týká této ženy. Ona zrovna, jak mi ta karta tady takhle vyšla, ta věž, tak mě vyšla na to, jsem ji položila nad tu královnu mečů, takhle mimo děk. Já se ještě k té věži teda doložím. Proč si teď blokujete ty emoce? Vy se trošku jste hodně přemýšleli, trošku jste se trápili, trošku odpočívali a vlastně dalo by se říct s chladnou hlavou, s takovou svojí stabilitou, s takovou energií vlastně jste se rozhodli, že jdete dál, že máte tu možnost, že to využijete, ale nenecháte se teď rozpílit nějakou minulostí. Na spodku balíčku je ale ďábel, karta. Je tady karta léčení a dvojka hůlek a měsíc. Je to, mám pocit, že to je opravdu o této ženě, která byla v minulosti, kde možná, že jste cítili nějakou přitažlivost této ženě nebo nějakou že tam je nějaký karmický vztah nebo nějakou manipulaci, ale na mě to působí možná manipulace ze strany té ženy nebo nějakou svázanost. Každopádně se prostě léčíte z této situace, která tady byla ohledně té ženy. A zeptáme se, kam se budete posouvat dál. Takže já se zmeště jiné karty. Takže mám pocit, že u mužů s písmenkem E řešili jste minulosti možnost nového začátku nebo restartu, pokud jste zadaní s touto ženou a ta žena se moc na to netváří, je úplně v jiné energii než vy, ale vy si tu svoji energii ponecháváte a znovu využíváte tu možnost prostě nového začátku s tím, že odstraňujete, co nefunguje, hledáte svoji stabilitu a neřešíte teď emoce. Je tady...
karta poustevníka, otočená, osmička pohárů, osmička hůlek, devítka hůlek. Je tady karta dvakrát, osmička hůlek. Je to karta hodně o energii, o komunikaci a vy v těch nadcházejících dnech budete frčet dál, opravdu ta odstraníte, co nefunguje a máte tady vlastně takovou energii, která vám umožní komunikovat dobře s okolím a možná i se zamýšlet nad tím, to jste vy, kde se stala chyba, jak se z toho vymanit z této situace, protože vy jste se i tady trošičku uzavřeli, tady karta otočený poustevník, ale bylo to, myslím, vlivem opravdu tady nějakého nedorozumění v citové oblasti s touto ženou, ale vy nějakým způsobem se posouváte a je tady karta desítka mečů. Je to karta opravdu ukončení a o tom ukončení svědčí tady otočená karta desítka pentaklů. I tady v minulosti otočená, pardon, normálně položená osmička pohárů, ale je tady prostě ten ďábel, je to, mám pocit, nějakým způsobem vaše vzájemná přitažlivost, ale mám pocit, že vzájemná ani možná ne, ale že vás tato žena nějakým způsobem přitahuje, ale nyní jakoby vám není úplně moc na blízku, ani co se týče emočně, ani fyzicky. Dalo by se říct, že vypadáte teď a tady takhle, že sedíte v křesle a přemýšlíte, jak dál. Na spodku balíčku je otočený rytíř hůlek, páže pentaklů, královna pentaklů. Je tady zase to eso hůlek, já tady ještě tu jednu kartu. Zlomené srdce. Vás opravdu se tato situace dotkla, možná, že to nedáváte najevo, ale je tady zase další karta eso hůlek už po třetí. Já tu kartu teda takhle tady položím, aby se to viděli. To myslím, že je ta karta tady byla třikrát v minulosti, takže minulost, současnost a budoucnost, takže máte nádhernou kartu, možnost restartu, nového startu. Je tady oheň, je tady energie, je tady možnost se rozjet, ale mám pocit, že si zpracováváte ještě chvíli tady to zraněné srdce. Takže to je pro muže balíček číslo 2 s písmenkem E. Takže já vítám balíček číslo 3 s písmenkem S. Vítám ženy, zadané i nezadané. Podíváme se, jakou máte nyní energii a kam se posouváte, kde jste byla. Ráda bych vám také poděkovala za sledování mých výkladů, za lajky, komentáře. Mám z toho radost a je to i taková výborná zpětná vazba. Pokud někdo k tomu dopíše, zda ten balíček rezonoval, či ne. Je tedy karta smrti, to znamená nějaká změna, ukončování, šestka holí, což je karta vítězného tažení eso mečů. To malinko takhle ještě posunu. Eso pohárů, takže tady teď a tady máte nádherné karty. Velekněz, já se tady ještě podívám, kde jste byli v minulosti a porovnáme to. Každopádně jsou tady nové začátky, je tady možnost si vyjasnit nějakou situaci, možnost vlastně začít nějakou novou situaci, která vám přinese radost, která vám přinese
lásku, emoční vyrovnanost, spokojenost. Vy jste udělali nějaké dobré rozhodnutí, kdy jste možná něco ukončovali. Já se potom na to ještě doložím, ale nejprve se ještě podívám na tu minulost, abychom to porovnali. Mm-hmm. Takže pár karet se podíváme. Každopádně je tady otočená císařovna, kdy vám v minulosti teda úplně nebylo asi příjemno, dalo by se říci, protože vy jste zvyklá být císařovnou, vy jste žena, která je nádherná, je, pokud jste zadaná, tak si budujete to své království, císařství, ten svůj vztah. Pokud jste nezadaná, tak je to tato žena, která pracuje na tom, aby se dopracovala k té pozici té císařovny, která bude budovat i něco pro druhé, pro blízké, pro rodinu, pro svoji rodinu, pro svého partnera. Ale jsou tady vlastně dvě ženské energie, je tady královna hůlek, já se na to doložím. Já mám opravdu pocit, že ta karta smrt, že došlo tady k nějaké změně, že vy jste ta císařovna, tady ta žena, ta královna holí, to je někdo jiný ještě. Já se na to podívám. Tady osud. Tam se teď na tu královnu holí. To eso mečů otočené. Rytíř hůlek otočený, trápení. Já se teda ještě taky doložím na tu císařovnu, ať to máme teda trošku více jasno. Mám pocit, že vy, jako kdyby vás někdo vyšachoval z vaší pozice, to je to, možná tato karta pětka mečů, možná nějaký muž s touto energií se rozhodoval mezi dvěma ženami. Na mě to tak jako působí. Je tady, u vás je vlastně otočená eso hůlek, na mě to opravdu působí, jako kdyby vám někdo vzal tu vaši pozici, tuto energii tvořit, řídit. Ale že to prostě tak se stalo. Je tady žena, která hodně určitě neřešila nějakým způsobem problémy kolem ní, naopak se hodně soustředila na sebe. A uprostřed je karta pětka mečů. Je to karta vyhrát za každou cenu, porazit všechny, porazit tu situaci. Já si ještě doložím teda na tu kartu pětku mečů směrem tady k této ženě. Je tady i karta takové stagnace. Byla to určitě situace, ve které, dalo by se říct, na mě to působí dost koho. Ve smyslu, že tady byly dvě ženy. Já tady zatím nevidím úplně toho konkrétního muže, ale ten konkrétní muž prostě je tady ten viselec. Na mě to působí, že prostě ten muž se takhle postavil a je to otočený viselec, je to taková pozice, kdy dobrovolně se přivazujete ke kůlu nebo k něčemu, ruce si dobrovolně necháte svázat a ukazujete světu, to jsem já tady stojím, nic nedělám, čekám, až se mi rozsvítí, čekám, až je to taková role v podstatě oběti, ukazovat světu, že jsem tady, ale nehodlám nic dělat a na mě to prostě působí, že to byl muž, kolem kterého byly prostě dvě tyto ženy a on v podstatě čekal, jak si to ty ženy mezi sebou vyřeší. Na mě to tak jako působí. A s tím, že čelem odchází tato královna hůlek, která evidentně nehodlala nic řešit,
i když se trochu trápí, ale každopádně vás jako císařovnu to docela sejmulo. Jako kdyby vás opravdu někdo vyhodil z trůnu, z křesla. Jo. Já se ještě teda zeptám tady na toho vyselce, na toho muže, jestli se na mě otočená síla. No, tento muž prostě na mě to působí prostě jako muž slaboch, který takhle tady stojí, nemá žádnou sílu a dává to ještě na odiv, že teda nebude nic řešit nebo je bezmocný a nechává to na těch ženách. Na spodku balíčku je rytíř poháru, točená čtyřka hůlek, ano, to je ta vaše energie té císarovny. A osmička mečů, ano, také blokace. Pětka pentaklů je opravdu také rozpad vztahu. Jo, na mě to prostě působí, že tady se setkali se dvě ženské energie kolem jednoho muže, který se nakonec vlastně tvářil, jakože se ho toho netýká, ani moc do toho jakoby nezasahoval, ale vlastně na mě to tak působí, že to tak jako mělo asi proběhnout, protože vás tato situace, dalo by se říct, která vás vyhodila z trůnu ze sedla, přiměla k velkým změnám ve vašem životě a vy jste je udělala. Vy nakonec opouštíte tuto situaci. Pokud jste vdaná, tak opouštíte opravdu tuto situaci, která takto vypadala, nebo vaši pocitovou situaci, že jste si takhle připadala, že vás někdo prostě vyšoupnul, dalo by se říct, z té vaší právoplatné pozice. Pokud jste nezadaná, tak opravdu tady mám pocit, že kolem jednoho muže se střetly dvě energie, z nichž ta jedna žena tady odjíždí na koni a vy jste žena, která je teď možná zraněná, která se nevěří, která nemá pocit takové té zdravé sebelásky, toho zdravého, vyrovnaného já. Ale vy jste sedla na koně a nakonec jste odsválala jako vítěz z celé té situace. Máte tedy nádherné karty, možnost nových začátků, ať už jste vdaná nebo ne. Na spodku balíčku je velekněžka. Je to král mečů, čtyřka holí. Ta čtyřka holí je tady vlastně už podruhé, je to opravdu o té císařovně, tak jak jsem říkala o tom vztahu, o té rodině. Pokud jste nezadaná, tak to možná byla možnost mít tu rodinu, možnost být tou císařovnou, která zřejmě nevyšla, ale mám pocit, že to je, že to jste vy opravdu žena sama opuštěná, tak jak jsem říkala, že tu císařovnu někdo vyšachoval, nebo byla vyšachována. A tady je ten muž, král mečů. Král mečů je muž, který je velmi rozhodný, který řeší věci logicky chladně, ale tady zrovna v tom tarotu ten muž stojí tak jako stoicky a mě to trošku evokuje to spojit s touto kartou toho vyselce, kde jsem toho muže viděla poprvé, kdy ten muž prostě bude stát, možná, že bude vědět, co a jak má proběhnout, ale na mě to působí, že on prostě nebude nic dělat. Tak, já se zeptám karet ještě, kam se budete dále posouvat. Nebo kam se bude posouvat ta vaše energie, která je teď a tady nádherná, takže zeptám se ještě karet, zda se tato energie udrží, zda to, co teď máte před sebou, nádherné karty, nový start, emoční, mít věci pod kontrolou, vy prostě opravdu vyjedete z této situace pro vás nepříjemné, nakonec jako vítěz, takže na mě to působí, jako kdyby vás někdo vyhodil ze sedla té císařovny a vy si prostě vezmete jiného koně a
Což tady ten kůň je opravdu dvakrát, jo, je to, jsou to krásné karty zrovna tady, jo, jako kdybyste vyměnila koně za mladšího, rychlejšího, příjemnějšího pro vás a jela. Takže se tam ještě karet, kam jedete. Kam jedete. Otočená královna pentaklu je opravdu císařovna menším. Je tady otočená stejně jako ta císařovna. Je tady páže poháru otočené. Sedmička hulek otočená. Rytíř hulek. Je tady, jsou tady hodně energie takové zase, jako kdybyste se toho zalekla, jako kdybyste toho nevyužila, té možnosti, toho nového začátku. Je tady i velekněz teď a tady, je to vlastně nějaké vaše dobré rozhodnutí, nebo někdo vám, nebo jste si nechala od někoho poradit, ale teď v ty následující dny, jako kdybyste zůstala zase viset v té energii té otočené císařovny, což je ta otočená královna pentaklu, to je taková hodně podobná energie. Jako kdybyste se trošičku toho bála, prostě toho, co se teď pozitivního na vás navalilo, že můžete kamkoliv, cokoliv, jako kdybyste měla před sebou ten ráj a vy jste se prostě takhle cukla sebou, jo, takže ty karty jsou otočené a na spodku balíčku, ano, je tady karta blokace, dvojka mečů, jako kdybyste teď se lekla toho, že můžete mít novou lásku, nové citové naplnění. Vy už víte s kým, možná, nebo možná s někým jiným a otočená trojka pentaklů a je tady zase karta smrti, je tady karta už po druhé, čili jsou to změny. A tady je zase otočená karta ESO poháru. Opravdu na mě to působí, že na vás ta změna možná byla velká darda, že toho bylo prostě teďko na vás moc. Jako, jo, ukončit něco, obrovská změna, nový restart, nové možnosti a vy jste se teď zpomalila a trošku zablokovala. Já přeci jenom už ty karty nebudu míchat, ale mně to nedá, já se zeptám vlastně, proč se tady vracíte do té pozice zase té otočené královny pentaklu, proč? Je tady karta desítka mečů, což je takové ukončení, opravdu takový downing a tady ta karta zrovna je v takové energii, kdy ta žena, vidíte, že stojí, na mě to vždycky působí, jako kdyby stála na kraji útesu. Na vás to prostě bylo moc, vás to hodilo na zem a to vás zpomalilo, ale zpomalila vás ta změna. Ale vy určitě se nějakým způsobem z toho zvednete. Je tady měsíc, což jsou sny nějaké, něco nového a mám pocit, že jste se zalekla toho nového, jak jsem říkala, že je všechno nové, že ten ráj, který tady máte před sebou, že to možná vás hodilo do takového emočního se utápění, že prostě vás to zavalilo. Dáme tam ještě jednu kartu k tomu měsíci, jestli tam uvidíme. Vás to prostě zpomalí, ale máte tady teď a tady nádherné karty a v ty další dny vás to prostě trošku zbrzdí. Tak to je. Takže to bylo pro ženy. Tak a já vítám muže s balíčkem, s písmenkem S. Ráda bych vám poděkovala za sledování výkladů, za lajky, eventuálně za komentáře od mužů. Výklad je pro zadané, nezadané. Zeptáme se, jakou teď máte energii a v jaké energii jste byli nedávno, jakým způsobem vás ty uplynulé měsíce plné zátěže toho všeobecného problému ovlivnily.
Takže král pentaklů otočení. To je taková energie trošku sebestředná, myslení na sebe, na hodně. Je tady eso poháru, šestka pentaklů, taková karta hledání rovnováhy. Je to hodně o stabilitě, také dalo by se říct o vydělávání peněz, o hmotném zajištění. Páže pentaklů. Devítka holí. Tak podíváme se teď na tu energii, kterou jste měli v minulosti. Já zase budu chviličku míchat. Každopádně teď uprostřed té karty je taková ta karta má dát ti dál, prostě zúčtování, kdy mám pocit, že to úplně není dle vašich představ, neboť vy jste tady v té otočené pozici král pentaklů. Král pentaklů je, pokud jste zadaní, to je ten muž, který dlouho buduje, je to muž v pozici manžela nebo muže, který něco buduje. Pokud jste svobodní, tak je to muž, který má rád své jisté. V minulosti je tady karta ďábel, trápení hodně, takové konkurenční boje. A je tady karta devítka pentaklů. Je to karta hodně o takovém nadbytku, o blahobytu, ale i o zlaté kleci té ženy, která je na obrázku. Ale já se zeptám, koho se ten blahobyt týká. Zda skutečně to, co jste budovali, bylo pro nějakou ženu, která se měla mít dobře, nebo zda to bylo, zda je to energie vaše, protože vedle je karta ďábla, takže se na to zeptáme. Takže nejprve na energii toho ďábla. Je tady otočená karta hvězda, poustevník. Teď se zeptám na tu kartu devítka pentaklů. Císař. Vy jste v minulosti hodně měl pocit, že musíte všechno řídit. Chtěl jste mít vlastně veškerou moc nad vším. A já si k tomu ještě dodám jednu kartu. Ale mám pocit, že nakonec jste vlastně neřídil nic, protože tady i karta poustevníka, jako kdybyste v minulosti hledal nějakou vnitřní sílu, nějaké rozhodnutí, a je tady karta otočená desítka hůlek. Já si ještě musím k tomu doložit, tady ten poustevník a císař, to jsou opravdu dvě rozličné energie. Karta blokace. Na mě to působí, jako kdyby v minulosti ta cesta byla jasná, být prostě být císařem, který žije v blahobytu, být mužem, který si vše řídí sám, nenechá nikoho na pochybách, že o tom tak je. Ale vlastně nakonec v té pozici jste prakticky fyzicky nebyl, jako kdyby to byl váš nějakým způsobem nějaká vize, která se nenaplnila. Je tady ten ďábel, jo, jako kdyby to bylo takové to ponoukání prostě mít tu moc nad vším. Jo, to trošku je to taková ta karta, ten císař tady v té konstelaci hodně o takové sebestřednosti, ale vy vlastně prakticky vlastně nevyužíváte tu moc, o které sníte. Prakticky jste vlastně tady ten poustevník, který hledá nějaké světlo a trápí se, jo. Nicméně je tady karta svět, jako kdyby se tato situace uzavírala. Já se ještě přeci jenom trošku tady doložím, proč ten císař tady, jo, jsou takové tady, vy možná byste byl rád císařem, nebo jste si tak připadal, ale ty energie, které jsou kolem, prostě nepodtrují tu roli toho císaře, nekorespondují s pozicí císaře, nedokreslují
Jo, to, ta energie je blokace, uzavření, ďábel. Jo, tak je tady král na pentaklu. Mám pocit, že jste možná chtěl vystupovat vůči této ženě jako císař, ale nějakým způsobem se vám to nepodařilo. Na spodku balíčku je slunce, smrt a otočený král, králu hulek. To je další mužská energie. Mám pocit, že se možná tady točilo kolem této ženy, dalo by se říct, možná více mužů a o tom je i ten ďábel, o tom, že tady bylo něco nezdravého v tomto vztahu, kdy jste si možná potřeboval dokázat, že vy jste pánem té situace, ale vlastně jste to dokazoval tím stylem, že jste prakticky nic netvořil. Mám pocit, že opravdu, že toto je devítka pentaklů, blahobyt té ženy, který jste se možná snažil vytvořit jenom tak jakoby z pozice toho císaře, ale vlastně jste, dalo by se říct, tím císařem byl jenom, je mi líto, takovou svou sebestředností. Celá tato situace se ale vlastně uzavírá a vy nyní vystupujete tady jako otočený král pentaklů. Opravdu ta energie k tomu tak nějak spěje a nicméně vše, co tady jste jakoby v minulosti sám vytvořil, tak naskládali se kolem spoustu problémů, překáže, to je ta karta devítka holí, a vy teď se rozkoukáváte a vlastně jak z toho ven. Je tady možnost nového začátku ESO poháru, ale já si k tomu doložím. Mám pocit, asi se na mě muži možná teď trochu budou zlobit. Na mě to prostě působí v minulosti hodně o takové sebestřednosti, ale ne o tom císaři, který prostě rozhoduje. Je to prostě spojení císař a slunce. Je to o tom takový být já středem světa, ale což jste nebyl. Byla tam ještě nějaká jiná energie a žena, která tady vystupuje velmi sebevědomě, králno pentaklů. Takže já se podívám na to ESO poháru, které tam také se vynařilo jakoby z čistá jasná. Co to znamená? Z čistá jasná. ESO poháru. Ano, se otočená sedmička poháru. To jsou vaše deziluze o citech, o emocích. A opravdu to vychází z této karty, z toho císaře, z té sebestřednosti. Jo, takže je mi to líto. Je to o vašem vnitřním nastavení, tom mužském nastavení vašeho ega. Na spodku balíčku je karta síla, královna holí otočená, osmička poháru, viselec. Opravdu vy teď hodně zápasíte sám se sebou, kdy jste v této pozici a opravdu hledáte nějakou myšlenku, energii, jak se dostat tam, kde jste si myslel, že byste chtěl být do té pozici císaře, ale zatím jste v této pozici otočeného krále pentaklů. Je tady pár, jo. A ďábel, mám pocit, že tady bude nějakým způsobem závislost na této ženě a možná pocit nějakým způsobem jí ovládat, ale na druhou stranu s takovou tou opravdu sebestředností a s pocitem takových jakoby zmatených emocí. Já se zeptám tedy, kam se posunete v ty nejbližší dny.
to otočím. Takže opravdu v minulosti je to hodně o prosazení, je mi líto takového svého ega, hledání cesty, ale je to výklad hodně jenom o vás. O... Tady mám jednu kartu otočena, se mluvám. Doufám, že ji najdu. O vás a o vašem pocitu být středobodem, být císařem. Ale ty energie, které jsou kolem, tomu prostě nenahrávají ani vy. Dalo by se říct, nic neděláte, jenom opravdu hledáte. Jste hledal cestu jako poustevník a teď vlastně i na spodku balíčku tady byl ten vyselec. To jsou hodně pasivní energie, energie na dlouho, kdy se zřejmě teď moc nikam nehnete, takže se zeptám, kam se pohnete ty další dny. Je tady sedmička hůlek. Je to taková energie postavit se čelem k problému. Trojka pentaklů. Točená karta měsíce, to jsou opravdu ty, jo, ty vaše tady ty deziluze, ty nejasnosti. Vyselec se tady po druhé. Je to taková karta hodně pasivní energie, kdy nevíte kudy kam, tak se prostě tady vpravuje, tak to je klasická karta vyselce, tak se prostě takhle otočíte hlavou dolů a čekáte, až vás něco napadne. Tady ten v tom tarotu, to je taková karta takového prostě vyčkávání, na mě to takhle jako působí, jo. To je nadcházející dny, budete takto vypadat. Taková karta stagnace, stojíte. A poslední karta je pětka pentaklů, otočená. Je to opravdu tady ty nadcházející dny, jako kdybyste se z toho vyselce, já to ještě ukážu, protože ty taroty jak jsou jiné, jako kdybyste se z této pozice vyselce hlavou dolů vrátil zpátky hlavou nahoru, což je dobrá zpráva, už se vracíte do té normální pozice a tady ten vyselec už je o takové připravenosti jakoby vyskočit. Už tady je na té levé straně ta červená barva, jakoby ta energie, kterou jste získal tady z té pozice hlavou dolů. A na mě to působí prostě už o nějaký pohyb, nějaká změna. Je to plno deziluzí, nejasnosti, je to otočená pětka pentaklů, to je také karta nějakého rozpadu nebo něco chybí. Já se tady ještě zeptám té pětce pohárů, ale... Jo, takže to je vaše prostě bolavé srdce. Na mě to teda působí úplně ne ve smyslu bolavé, ale dalo by se říct srdce, ve kterém dříve bylo spoustu bolesti a na základě toho jste si zablokoval ty emoce a vlastně jste se prosazujete jako ten bezcitný císař. Na spodku balíčku je otočená devítka pohárů, dvojka pentaklů, páže, mečů. Tato karta, ta dvojka pentaklů, je o hledání rovnováhy a opravdu je to o tom, ty nadcházející dny vám se prostě podaří se z tohoto vyselce otočit, na nohy postavit, najít rovnováhu a vlastně nějakým způsobem z této situace jít dál a postavit se na nohy i jako tady ten král pentaklů, který je teď vlastně otočený hlavou dolů, což je takový muž hodně zase sebestředný, myslí hodně na sebe. Takže to je pro muže. Půjdeme na další balíček. Takže já vítám všechny s písmenkem T. Všechny. Vítám ženy teď.
A ráda bych vám poděkovala za sledování mých výkladů, za komentáře krásné, které mi samozřejmě pomáhají zjistit, jestli vás ty výklady baví, nebo jestli někomu také pomůžou hlavně. Takže já se nejprve zeptám, jaké jste nyní energie, tedy otočené sohulek, otočený soud. Tak, abyste ty karty viděli. Zatím jsou ty, sami vidíte, ty karty otočené, což vždy znamená, že to není energie, kupředu je tady i karta trojka pentaklů, to je takový nový začátek a já to zatím takto nechám a podíváme se, jaká byla vaše energie v uplynulých týdnech, měsících v tomto náročném mezičase. Takže jakou energii jste měli? V minulosti jste tady hodně byli v takovém pohybu kupředu na základě nějakého vašeho rozhodnutí. Je tady zase už po druhé trojka pentaklů na nějaké nové cestě ohledně nového začátku s mužem, který je tady otočený, král hůlek. Je to pro zadané, je to, na mě to působí takový nové rozpohybování se nějaké etapy s králem, který se tady moc zrovna netváří, že by vám přišel vstříc jak svojí energií, tak svojí přitažlivostí, svým sexuálním nábojem, což je král hůlek, jako by ten muž, dalo by se říct, se k vám točil zády. A pro nezadané tady možná byla možnost mít nový začátek nebo rodinu s nějakým mužem a ten muž se také moc tomu netváří. Já se tady zeptám na toho otočeného krále hůlek. Jsou tu nádherné karty prostě o novém začátku, o správném rozhodnutí, dobrém rozhodnutí budovat vlastně rodinu. Jo. Čili pro zadané je to začít zase od znova s králem hůlek pro svobodné. To byla možnost s tímto mužem něco vytvořit. Ale je tady zase otočený rytíř hůlek. Tento muž, jakoby, dalo by se říct, vám se nepotkal s vaší energií. Jo, je tady otočená devítka pentaklů, rytíř mečů. Opravdu tento muž, mám pocit, že nechtěl se podílet na nějakém novém začátku nebo na nějakém budování. Vy už budete vidět, o koho se jedná. Na spodku balíčku bylo, ano, bylo Eso pentaklů, možnost nové a pětka poháru. Opravdu je smutek, je to vlastně takový rozchod a vyselec a v této situaci jste zůstávali delší dobu v takové situaci uvíznutí. A vlastně v tom uvíznutí jste zůstali i nyní. Je tady zase ta karta trojka pentaklů toho nového začátku a minulost. Mám pocit, jako kdyby jste zůstali viset v minulosti, kdy se vám nepodařilo možná ukončit tuto etapu. Každopádně je to hodně o takové stagnaci, ale na mě to působí, jako kdyby jste chtěli prostě zůstat stát zase pořád na té startovní čáře, kde jste byli předtím. Jo, je tady trojka pentaklů. Jako kdybyste tam zůstali stát a nevšimli si, že nemáte už energii, že vlastně se neposouváte nikam, že tady je taková energie i trošku těžší. Já se teda k tomu doložím tady. Je tady karta blokace, vy opravdu nevidíte, neslyšíte, že to, co byl ten nový začátek, že to je minulost. Na spodku balíčku je otočená devítka hulek a otočená hvězda.
Jo, je mi ten král hulek je tady znova po druhé, čili opravdu se jedná o tohoto muže. Jo, tady prostě v minulosti něco mělo začít, nezačalo. A dalo by se říct, vidíte sami, že prostě s tímto mužem vám ta hvězda nesvítí. A vy, jako kdybyste prostě dobrovolně, na mě to působí dobrovolně, zůstali stát tam, kde jste byli a nechcete vidět, že vlastně se blokujete. Blokujete si ukončení té etapy, blokujete si tím pádem i možnost nového startu. Já se zeptám, kam se budete posouvat. Kam se budete posouvat? Kam se budete posouvat? Svět. Osm mečů otočené. Je tady zase dvojka mečů, blokace. Nicméně je tu taková energie, budete se posouvat směrem kupředu, ale s těžkým srdcem budete opouštět tu minulost. Vy prostě zřejmě vám dojde časem, že nějakým způsobem se ta situace musí ukončit, že musíte jít dál, ale vám to bude opravdu stuha. Vy hodně budete, vy budete jakoby dál, jak se říká na zdař Bůh, budete velmi smutná, ale nebudete vlastně řešit tu situaci, nebudete si to chtít sama pro sebe zanalyzovat, vysvětlit, vás to hodí do takové nerovnováhy, ale toto bude vaše karta v ty nadcházející dny. Na spodku balíčku je pětka hůlek, královna hůlek a čtyřka pohárů otočená. Bolavé srdce. No, vy opravdu, vás to nějakým způsobem ochromí, ale nakonec jste se nám tady vlastně objevila jako královna hůlek. Na spodku balíčku. Je to vlastně pár tady, který je, ale vy už sami víte, jak na tom jste, jestli jste zadaní, tak to je váš protějšek, pokud jste nezadaní, tak to byla energie tohoto muže, se kterým jste možná cítili nějakou spřízněnost, ale každopádně on se netvářil k tomu. Nicméně vy se nakonec rozpohybujete sama nějakým způsobem a budete se posouvat dál. Takže to je pro ženy. Tak, pro muže. Tak já se omlouvám, já se tady napojím jenom. Zdroj. Tak já se omlouvám ještě jednou a pojďme na muže. Takže já vítám muže u tohoto balíčku a nejprve se zeptám, jaké jste teď v energii, kam se budete posouvat. Ráda bych poděkovala všem, kteří sledují výklady, dávají komentáře a občas i lajky, takže muži, pojďte se podívat, jakou teď máte energii. Tak toto je energie opravdu u takového útěku a pohybu. Vy od někud utíkáte, jedete dál. Je tady karta smrti, což je karta přeměny, takže je tady nějaká velká změna, ale i v pohybu. Tak, rytíř hůlek. Je tady opravdu hodně, je vidět, že ústřední kartu je smrt. Já se nejprve zeptám ještě minulosti, jaká byla vaše energie a jakým způsobem byla ovlivněná. Takže už tady máme další energii, je tu královna mečů, rytíř pentaklů,
Co mečů? Královna hůlek. Ďábel. No, já mám pocit, že ať už jste zadaní nebo nezadaní, tak každopádně jsou tady dvě ženské energie. Jsou tyto dvě ženy. Je to každá jiná, tak když se na to podíváte, mně to prostě připadá, jako kdybyste odcházel, utíkal od této ženy, jo, i s tou kartou, tady ta sedmička mečů je karta hodně o útěku, o odvaze, opravdu zdrhnout, je to i karta takové falše, přetvařování. Na mě to prostě působí, jako kdybyste v minulosti přestal budovat něco společného s touto ženou, pomalinku se od ní odvracel a využil možnosti se přiblížit k této ženě, je to královna hůlek, je to taková ta žena femme fatale a je tady i ďábel, mám pocit, že to je opravdu vaše femme fatale nebo karmická láska nebo žena, na kterou nemůžete zapomenout nebo která vás silně přitahuje. Zeptáme se ještě na toho ďábla tady. Touto ženou, ale jako kdybyste... Aha, mě tady vypadly. Tak s touto ženou nakonec, se kterou jsem měla takový pocit, jste se k ní blížil, tak nakonec je tady karta blokace, konfliktní energie. Vlastně s touto ženou to... Nakonec bylo velmi komplikované, nicméně v té minulosti je tedy eso mečů, jako kdyby tam byla snaha tu situaci vyjasnit, ale takovou hodně pomalou energií, ale mám pořád z toho pocit, že jste se snažili vyjasnit situaci ne ohledně této ženy, té královny mečů, což je žena, která většinou bývá už zraněná, ona je neustále připravená, ta si ten meč vidět jasná rozhodnutí a možná, že bylo z její strany snaha tu situaci vyjasnit, nebo i z vaší každopádně. Vy tady vystupujete s hodně pomalou nabídkou, myslím si, k této ženě, se kterou to také nakonec nedopadne. Je tady ďábel, je tady negativní energie. Podíváme se na spodku balíčku. Je tady po druhé už karta, zase další otočená karta šestka mečů. Čili opravdu vy jste se nikam nehnuli, otočený rytíř poháru a páže mečů a zlomené srdce. Já ještě vyndám další kartu, karta léčení. Opravdu mám pocit, že jste doslova do písmene ujel od jedné ženy k druhé, která vám teda zranila to srdce a to byla tato královna hůlek s tím ďáblem. Tam došlo k nějakým konfliktům a vlastně ten váš cíl, tato žena, ta femme fatale, to je ta lodička, se zastavila. Teď tady a ta energie je o útěku, ale mám pocit, že utíkáte od této ženy, možná, že i od té druhé nakonec, že utíkáte. Každopádně je tady karta smrti, já si doložím, je tady dochází k nějaké přeměně, k ukončení, ale myslím si, že se to týká ukončení celé té situace, co byla. Podíváme se, jestli opravdu je to tak. Je tady otočené eso hůlek. Mám pocit, že momentálně se tam ukončuje a že ještě nenastal čas k nějakému novému začátku. Ale je to prostě o tom útěku. Tato karta nemá nikdy pozitivní náboj. Je to i o odvaze změnit směr, pozbírat si svých pět švestek a jako kdybyste možná odjel úplně od obou těch žen. Já se ještě doložím tu kartu smrti. A chtěl prostě zase být tím rytířem poháru a rytířem hůle. To znamená navazovat nové kontakty. Je to jedno, jestli jste ženatý nebo svobodný. Prostě kolem vás v minulosti byly dvě ženy a mám pocit, že jste nakonec možná se vzdal od obou těch dvou žen. Je tady, ano, je tady trojka poháru, což je vždycky znamená, nebo ne vždycky s touto konstelací dvou žen, trojúhelníkový svazek, svět, poustevník.
Je to o nějaké vaší změně, ale mám pocit, že jako kdybyste se zase navrátil do toho muže dobyvatele, do toho prince na bílém koni. Pokud se dívají mladí muži, tak je to energie vaše. Tady ta karta rytíře pentaklů, rytíř. Čili je to vaše energie, která vám náleží. Pokud jste starší muži, tak je to taková nezralá energie být ten stále ten princ na bílém koni. Ale vy na to prostě nemáte energii. Vy teď i utíkáte od nějaké situace, ani ta energie je tady opravdu v takové formě skoro žádné, ale vy se zase cítíte jako ten rytíř kulek v tuto dobu. Takže zeptáme se, kam ta situace se bude dále vyvíjet. Zeptáme se karet, kam se tato situace posune v další dny. Je tady opravdu taková energie mladistva v pohybu. Je tady karta otočený měsíc, Veselec. Hůlek. Trojka hůlek otočená. Mák, to je nový start, to je nejsilnější karta tady z těch karet, kdy jsem se ptala, jakým způsobem se posunete dál a vy prostě chcete být zase rytířem, chcete dobývat ženská srdce, chcete dobývat ženy jako takové, ale zůstáváte i tady viset, což je tady ten Veselec v takové zatím pozici jenom připravenosti. Není to o takové akci, jako že byste se rozjel. Na mě to trošku působí, jako kdyby toto opravdu byla prostě ta vaše chlapská energie, začít něco nového, mít tu možnost a tady tito rytíři, jako kdyby jste si možná o tom snil, jo, je tady ten měsíc otočený, jako kdyby možná to byly ty vaše touhy být tím princem na bílém koni, dobyvatelem ženských srdcí, ale tady zrovna na té kartě ten mák je takový už zralý muž, takže pokud jste starší muž, tak je to vaše energie. Každopádně je to nový start, začít znovu a je to takový logický vývoj po té smrti a po té odvaze prostě utéct z té energie, kde jste byl. Mám pocit, že jste utíkal od někud, kde jste řešil problémy s dvěma ženami. Na spodku balíčku je devítka hůlek, je to karta taková o překážkách, kdy teď přemýšlíte, jak dál. Otočený soud a otočený svět. Jako kdyby se vám nepodařilo, jako kdyby se prostě motal neustále v takovém tom kruhu, což je ten měsíc, což je ten Veselec, kdy se motáte, kdy nevíte, jak dál. Pak je tady zase mák, jako kdybyste se pořád točil v takovém bludném kruhu, být pasivní a zároveň být strůjcem svého osudu. Jako kdyby se to celé zahalilo do nějakého tajemství a toto jsou prostě dvě odlišné energie. Jo, být ten Veselec, ale tady v tom tarotu ten muž nevisí hlavou dolů, ale stojí a mák, jako jsou to takový muži, na mě to působí, že stojí stále, tady ten muž má ruce za zády, tady ten už je připravený, na mě to působí, jako kdybyste v ty další dny byl připravený ke startu začít znovu. Takže to bylo pro muže. Tak a vítám poslední balíček s písmenkem A, takže nejprve výklad pro ženy. Takže ráda bych vám poděkovala za sledování videa, za lajky, komentáře.
Takže zeptáme se, jaká je nyní vaše energie. Jaká je nyní vaše energie. Tak otočený rytíř holí. Rytíř pentaklů otočený. Už sami vidíte, že ty karty jsou otočené. Tady velekněžka. Věž, takže to je tady nějaká náhlá změna. Desítka holí. Tak teď se podíváme ještě, jaká byla energie v minulosti. Jsou to stejné karty, akorát v kapesním rozměru. Už to tady padá, tak já to vyložím. Tak nevím, jestli to budete vidět teď, jak na to svítí to světlo. Takhle to vydává takový zvláštní poprsek. Je tady v minulosti hodně pentaklů. Osmička pentaklů, to je tato první karta. Čtyřka pentaklů je hodně o takovém chránění si toho, co patří mně, mák. Já zkusím to světlo nějak, jestli na to nepomůže, to je typ karet, který tak to bude na tom světle působit. V minulosti tady byla možnost nového začátku, to je ta karta toho mága. Je to o takovém rozletu ve smyslu možnosti začít něco znovu, mít vše, co potřebuji k tomu, abych začala znovu. Je to o kreativitě a je to i vlastně o takovém tom kouzlení ve smyslu vykouzlit si to, co, po čem toužím. A vy jste hodně toužili tady po osmičce pentaklů, to je opravdu o něčem, co chci dotáhnout do konce, co buduju. Je to hodně také o majetku, o penězích. Je tady otočená ale královna pentaklů, která jakoby nebyla spokojená, ale na to není, ty karty nejsou vidět, tak to se omlouvám. To je vaše energie způsobená tady devítkou hůle, což je taková energie zátěže, kdy už prostě nemůžete dál, padáte na kolena a možná, že je to z toho důvodu, že jste hodně pracovali, ale ten mák je silná karta, takže podíváme se, zeptám se, proč jako královna pentaklů jste vlastně v takové pozici. S touto kartou čtyřka pentaklů myslíte hodně na sebe, chráníte si to svoje. Je to trošičku i o tom sobectví, o egoismu, o tom, co si vytvořím, tak si nechám pro sebe, ale vás to háže do nějaké zátěže. Takže proč do zátěže? Vás to háže vlastně do té pozice poustevníka, ale stále nevím tedy, proč jste v této pozici, kdy máte pocit, že si musíte chránit všechno, co vám patří. Je tady velekněžka, je to karta už po druhé, ta je i tady. Velekněžka je o intuici, ale je to i o ženě, která je sama, a mám pocit, že tyto dvě karty znázorňují to, že si prostě snažíte uchovat, zachránit, co vám patří, že možná, že buď se připadáte jako sama ve vztahu, nebo že jste sama, nebo že vás někdo opouští, ale i s tím poustevníkem je to taková karta, že se stahujete prostě sama do sebe, ale jak emočně, jak psychosomaticky, tak ale i co se týče majetku. Úplně, jako kdybyste si měla potřebu si opravdu uchránit všechno, co vám patří, vzít si, co vám patří, protože na mě to působí, že jste sama. Já si dám tady ještě jednu kartu. Páže pentaklů. Je to taková pomalá energie, ale možná, že proto se snažíte se stáhnout, že tady máte prostě možnost nového začátku. Na spodku balíčku je císařovna. Mm-hmm. Císařovna, rytíř pentaklů.
čtyřka hůlek otočená. Opravdu Královna pentaklů otočená je, obecně Královna pentaklů je taková energie menší císařovny. Je to také žena, která má rada stabilitu, která buduje. A na spodku balíčku se vlastně objevila císařovna a mám pocit, že s tím mágem, že máte prostě možnost nového začátku ve smyslu se restartovat. To znamená z té pozice, ve které jste teď, kdy si opravdu snažíte prostě, až tak to na mě působí, jako si hamižně si úplně ochranit. Na první pohled to vypadá jako velmi sobecky, nebo hamižně si pobrat odevšud to, co vám patří, ale vy to děláte vlastně z toho důvodu, z nějakého možná půdu sebezáchovy, z intuitivního půdu sebezáchovy, uchovat si, co mi patří, protože já tady prostě mám možnost nového začátku jako císařovna. Takže pro zadané je to možná nějaký restart ve vztahu, pro nezadané je to možná možnost nějakého nového vztahu. To bylo ale v minulosti. Teď a tady zůstává ta velekněžka a věž. Věž, jako kdyby se zbortilo to, co nefunguje, a vy jste to možná intuitivně v té minulosti cítila, že tady byla nějaké, že tady byly prostě spoustu překážek. Já se na to věž ještě zeptám. Ale věž prostě boří a není tu zatím nový začátek. Je tu velekněžka, intuice, ale myslím si, že to je už ta vaše energie z minula, ta žena, která se cítí sama, nebo je na mě to působí, že jste tak jakoby možná v ohrožení, nebo si připadáte v ohrožení, že se musíte uchránit úplně tedy vše, zachránit se. Šestka pohárů je minulost, jako kdyby se odstranilo to, co má zůstat v minulosti, nebo ponechat v minulosti to, co tam patří, nevláčet to z minula, tu zátěž, která tady byla vlastně jako devítka hulek, tady je desítka, pokračuje. Ještě se zeptáme na tu zátěž. Čtyřka pohárů. Je to o novém začátku. Čtyřka pohárů je o tom, že člověk sedí, přemýšlí, má vlastně ty tři poháry a chtěl by něco lepšího, a je to opravdu o tom vašem restartu, o tom mágovi, o tom vašem kouzlení, a je to prostě o tom čtvrtém poháru, je to ten zlatý grál, a ten zlatý grál, jakým způsobem se vlastně z té královny pentaklů otočené promění na tu císařovnu, ať jak už pocitově v nějakém vztahu, nebo pocitově, pokud jste svobodná, to znamená, je to vaše touha prostě pro nezadané být v nějakém vztahu, tvořit rodinu, a to mám pocit, že to je ten čtvrtý pohár, ten zlatý grál. Takže nicméně to ještě není odpověď na tu věž, kterou jsem chtěla. Takže dáme ještě jednu kartu. Co tam vlastně se boří, co se nechává v té minulosti. Tak jak jsem řekla hnedka, jak mě to napadlo na začátku, opravdu ta věž na mě to působí prostě nechat minulosti, co patří minulosti, a jít dál. Tady eso mečů. Na spodku balíčku je dvojka pentaklů, hledání rovnováhy, otočené eso pentaklů a trojka pentaklů. Je tady obecně hodně sedmička mečů. Je o takové změně, o útěku, o odvaze a o tom, že poberu si, co unesu. A je to opravdu o tom, jak jsem se zmínila předtím, že mně to připadá, že opravdu ta Královna pentaklů otočená, že se snaží prostě si nashromáždit vše, co jí patří, aby mohla začít znovu, ale s touto energií prostě utíct od někud. Je to hodně výklad o majetku, o penězích, o novém začátku, ale mám pocit, že
je to hodně o, že převládají ty peníze a majetek, jakoby záchrana majetku, to, co mi patří, začít znova ve smyslu zase budování toho majetku. Uchránit a budovat. Zeptáme se, jak se ty energie budou posouvat dál v nadcházejících dnech. Je to vlastně jenom o vás. Je to o vás, o vy a peníze, vy a majetek, vy a záchrana toho vašeho majetku, vy a nový start, budování. Nepůsobíte na mě, že by to bylo o práci, ale spíše o těch penězích. O těch penězích, protože vy buď se cítíte sama ve vztahu, nebo jste sama a snažíte se prostě zachránit to, co vám patří. Tak, kam se budete posouvat ty další dny? Teď a tady se moc neposouváte, je tady ta věž, ale to je rychlá energie, která je zase pryč, ale myslím si, že to je tato vaše energie, že takhle teď sedíte a sníte si nebo čekáte na ten čtvrtý pohár, na ten zlatý grál, ale u vás, myslím si, nejsou tady žádné emoce, že to je opravdu ten zlatý grál ve smyslu toho zlatého kovu. Je tady eso mečů, což už je tady podruhé. Je tady točený svět. Osmička pohárů točená. Vy opravdu tady jste, máte možnost nějakého vyjasnění. Vy vymotat se z nějakého bludného kruhu, ale vy se v něm vlastně točíte. Je tady ta karta Otočený svět. Vy se v něm vlastně točíte, protože se snažíte vypořádat tady s nějakou náročnou situací, kterou už tady máme. Tady je otočená osmička poháru a tak jak jsem říkala, že vy, to na mě působí, že jste možná sama opuštěná, že máte možnost nového startu, ale ta opuštěnost je tady vidět. Je tady taková energie, kdy jste měla někam jít, šla jste, ale vlastně jakoby se v tom topíte, v tom odcházení, v té změně. Přestože tady máte silnou kartu se z toho vymotat, tak vy tam prostě bloudíte. A zřejmě ty nadcházející dny to tak bude. Na spodku balíčku je ale karta vyrovnanosti a zase je tady čtyřka pohárů. Je to opravdu, vy v té energii zůstanete i ty další dny a tady ta karta už vypadá vyloženě znuděně. Ta žena, která má vlastně vše a tak, jak jsem říkala, že mám pocit, že se jedná o majetek, o peníze, to na mě působí, že vlastně vy máte toho dostatek, že jste spokojená, ale vám prostě něco chybí, ale přestože máte možnost si to vyjasnit, ujasnit, tak vy zůstanete i další dny v této pozici, v té pasivní takové znuděnosti, jako kdybyste nevěděla, který ten pohár si vlastně vzít, ale tady zrovna na těch kartách je ten pohár tady, ten čtvrtý. A je tady na spodku balíčku ještě karta Zlomené srdce. Takže je to o tom bolavém srdci. Já jsem se možná tady přeřekla, tady je karta v otočené kolo štěstí, ne kolo svět. Jsem se přeřekla. Je to o té bolesti, kterou si nesete, kterou jste možná nedávala najevo, protože jste se zaobírala neustále těmi penězi, tím majetkem, který jste se snažila uchránit, ale mám pocit i s touto kartou,
s tou čtyřkou poháru, která je tady dvakrát, že teprve teď jste možná, že takhle chcete být, že prostě si chcete prostě dát tu bradu do dlaně a takhle sedět a zazpomínat si o tom, co bylo, nebo možná, že teď máte čas a příležitost si takhle sednout a vlastně nic neschromažďovat, nebudovat a možná, že i tu energii potřebujete z toho důvodu, že máte to zraněné srdce, které vlastně tady nikde ty emoce neproběhly, až vlastně v ty nadcházející dny to na mě působí, že jako kdyby vám, jako kdyby se si dala možnost nebo měla ten luxus si takhle sednout a vlastně si říct, že máte bolavé srdce. Takže to bylo pro ženy. Tak a já vítám muže s posledním balíčkem. Ráda bych vám poděkovala za sledování videa, za like, eventuálně za komentáře od mužů. Je to velmi příjemné, když i muži sledují karty. Takže zeptáme se, jaké jste nyní energii, jak se vám teď daří a potom, jaká vaše energie byla v minulých týdnech, měsících. Takže vaše energie, je tady páže pohárů, otočená velekněžka, osmička holí, otočená. Je tady taková zabržděná energie a takové iluze, i možná, že jste přišel o iluze. Já se ještě zeptám na to, jaká energie byla v minulých dnech. Já se omlouvám, tyto menší karty trošku hážou teď takový odlesk a nejsou tak jasně vidět a hned se otáčí, takže ještě budu nějak míchat. Je tady hodně taková zabržděná energie teď a tady a podíváme se, co bylo minule. Je tady otočená karta Veselce, to je taková karta pasivity, pak je vedle mák. Otočené kolo osudu. Šestka pohárů. Aha. Pětka pohárů. Je tady vlastně, byla tady možnost nového začátku, mák, taková je to energie opravdu vykouzlit si to své přání, ale já si k tomu doložím. Vedle je karta, otočená karta Veselce, což je karta takové oběti, kdy se sami vlastně ukotvíte v nějakém soukolí a takto zůstáváte stát, nic nečiníte. Já se teda musím zeptat, proč. I tady je otočené kolo štěstí z druhé strany toho mága. Takže já se zeptám na toho mága ještě, proč takto jsou ty energie. Je tady otočený král hulek, so pohárů. Páže pohárů. Opravdu vy jste zůstali viset v nějaké situaci, kdy nedošlo k naplnění nějakých emocí, vás jako krále hulek. Je to muž velmi přitažlivý, takový ten král dobře, když bychom ho tak mohli nazvat, v obrácené poloze. Já se ještě zeptám, proč tedy, proč tomu došlo, mi padla karta. Je tady ještě jedna energie. Otočený král poháru. Jsou tady dvě mužské energie a já si tady ještě budem pokračovat dál. Je tady eso poháru a z každé strany vlastně jeden muž a tady mák. Takže pojďme se ještě podívat dál. Na to eso poháru se zeptáme. Jestli se nám neukáže nějaká ženská poustevník. Ženská energie, ne ženská, ale
Ženská energie, poustevník. Otočený král mečů ještě. Já mám pocit, že to jsou, že to nejsou tři muži, ale že to jste vy, že to jsou prostě všechny ty energie, které vám ten vesmír dal jako mágovi. Vy jste měli možnost mít mák je o tom, že ten mák má v ruce, ten kouzelník má v ruce všechny ty komponenty. Vy už ty tři tady máte, ale vystupujete v obrácené poloze. Je tady otočený král hůlek, otočený král poháru, otočený král mečů, otočené eso poháru. Opravdu mně to připadá, kdyby jste měli možnost nového začátku, ale chybí tady ta poslední energie, ten král pentaklů. Jako kdyby to, co vám ten vesmír dal, vám vlastně nepomohlo, protože vám možná chyběla nějaká stabilita, nějaká ta vaše stabilita krále poháru a vy jste se nakonec, krále pentaklů, vy jste se nakonec prostě stáhli do poustevníka. Já se ještě vyložím tady kartu na ještě jednou na toho mága, proč vlastně to nedopadlo, když tady byl vlastně nový start, proč možnost naplnit si ten pohár a využít, tak vlastně jste měl, bych řekla, skoro všechna esa a vlastně i to vám nepomohlo, abyste se někam posunuli. Tady je tady opravdu velká, je tady smrt, karta transformace. Na mě to působí, jako kdybyste tu změnu, která vám byla nabídnuta, jako kdybyste ji nechtěl. Jo, je tady ta karta vysele, což je karta oběti a to je karta opravdu dobrovolné pasivity, dobrovolné uvěznění. Jako kdybyste vůbec neviděl, že máte možnost nějaké změny, nového začátku a vlastně jste ani možná neviděl, že ty možnosti máte, nebo že máte esa v rukávu, že můžete se někam posunout a vlastně dobrovolně možná zůstáváte v té roli toho poustevníka. Je tady karta takového smutku, jako kdybyste dobrovolně zůstal někde viset prostě v minulosti, kde jste smutní a přestože tady byla možnost se pohnout dál, jako kdybyste to nechtěl. Je tady otočená karta sedmička mečů, což je taková karta hodně přetvářek, manipulace, otočené eso holí. Karta léčení. Další karta, která znázorňuje léčení a karta svět. Opravdu je to, možná, že to je proto, že jste tady v minulosti byl v nějaké situaci, která vám přivedla prostě takovýto smutek. Tak to vypadá ta karta pětka pohárů, je neotočená a na mě to působí, jako kdybyste si prostě řekl, že teď budete smutný a tak jste byl smutný a přestože tady byla možnost nového začátku, tak jste to nevyužil. Teď a tady vlastně je to zase karty o takové stagnaci nebo o takových iluzích. Je to pořád od té energie toho vyselce, která jako kdyby doznívala teď a tady. Já se teda tady ještě doložím na tu kartu pětku pentaklů a na tu sedmičku pohárů. Jak kdybyste se doslova do písmene někde prostě zaseknul. Zaseknul a dobrovolně tam zůstal. Tady páže holí. Tady jsou takové opravdu jenom drobné úkroky, páže, to je dětská energie, to jsou dětské krůčky se někam posunout a mám pocit, že opravdu vy se z toho vyselce pomalý linku vymotáváte
ale nic moc se neposouváte, zůstáváte viset v nějakých svých iluzích. Já se tady ještě zeptám na tu otočenou velekněžku. Šestka mečů po druhé tady. Jo, je to karta opravdu zase o takovém zastavení se loďky, která měla cíl, která někam měla jet, ale vy možná, že tím, že jste zůstali dlouho viset v nějaké energii, dalo by se říct své hlavě dobrovolně, nechtěli jste se hnout, smutnili jste si, tak to vás hodilo do takového zamlžení, to je ta otočená velekněžka a tím pádem nevidíte na cestu, prostě stojíte, nikam se nehnete, ale už to není ten vyselec, už je to takový, jako kdybyste začala chrastit tady těmi řetězy, kterými jste přikován, tak jako kdybyste trošičku začal s těmi řetězy hýbět. A je tady opět zase král pohárů otočený, po druhé ta karta. Jo, je to takový labilní král, smutný, rozkolísaný, nevrlý, náladový. Jo, to je teď a tady vaše energie a čtyřka pentaklů, je to karta o hledání stability. Opravdu vy teď se zaobíráte jakoby sám sebou ve smyslu, že jste někde zůstal dobrovolně, nechtěl jste se hnout a i když jste měl možnost se někam posunout, i když tam byl cíl, tam byl nějaký proud, pohyb té loďky, tak vám prostě, tak jste nikam nejel, tak jste všechno dobrovolně zastavil. Na spodku balíčku je otočený vůz, ano, to je prostě vaše energie, ale vaše rozhodnutí. Je to, ten vůz je i karta o v této poloze i o vůli prostě mít vůli, ukočírovat ty dva koně, který je, ty dvě swingy. A možná, že je to i o tom, že tu vůli nemáte, což by odpovídala ta karta toho vyselce. Je tady pětka mečů otočená, královna pentaklů. To je zatím první ženská energie, která tady je v této poloze. Možná, že tady všechno se točí tady kolem té ženy, která tady teď a tady vystupuje ve své síle. Je to žena, která pokud jste v nějakém vztahu, tak je to vaše partnerka, která je stabilní, která možná je jediným vaším světlým bodem teď. Pokud jste nezadaní, tak to je možná tato žena, kterou potřebujete. Je to žena, která opravdu v tom vašem, dalo by se říct, vyselectví, vzduchoprázdnu, nikam se nehnout, tak možná, že tuto ženu potřebujete. Já se zeptám ještě karet, kam se posunete v těch nadcházejících dnech, jestli se posunete. Je tady zatím takové jenom, jak jsem říkala, ta dětská energie. Je takové to drobné klopítnutí nebo opravdu drobný krůček. Je tady karta otočený měsíc, ano, je to celé zahalené do nejasností a je tady po druhé královna pentaklů. Takhle to vyšlo za mnou pod sebou, shodou náhod. Takže vše se nakonec točí kolem této ženy, která je teď a tady vaším jediným stabilním bodem, ale kolem které je vlastně z vašeho pohledu plno nejasností. Možná, že na mě to působí, že této ženě nerozumíte. Nebo že nechcete se podívat na tuto ženu nějakým způsobem. Ten měsíc na tomto tarotu je ten muž. A v té obrácené poloze, jako kdyby opravdu neměl ten muž jasno, nevěděl, co chce, nevěděl, kam jde. Jestli chce tuto ženu, ale tato žena už je tady dvakrát, je to takový váš stabilní bod a devítka hůlek. Dvě karty. Je tady už trošičku, je tady nějaká energie, celá tato situace opravdu
té vaší dobrovolné pasivity, ukotvění, nic nedělání, jakoby si blokovat prostě tady ty nohy, abyste náhodou nemusel nikam jít, i když vás to kolo možná nakonec někam by pošouplo, tak vlastně vás to přivede do takových vnitřních konfliktů, což je tato karta. A je tady i karta devítka hule, to je karta takových těch překážek, kdy hledáte vlastně to světlo v tunelu a vy ho hledáte. Vy ho tady hledáte, to je tato karta. Světlo v tunelu, kde prostě je zmatek. Jo, takže to je... Je to ale zase energie o pasivitě, čili vy pořád jste v pasivitě, ale už teda sedíte, už přemýšlíte, máte v ruce sklenku a tady ta karta dvojka hulek je už karta o rozmýšlení kam, doprava, doleva, čili je tady už nějaký pohyb ve smyslu uvažování, přemýšlení kam půjdu, co budu dělat. Na spodku balíčku je... Ano, je tady otočená láska a týká se to opravdu té královny pentaklů, otočená karta spravedlnosti a otočená karta velekněze. Je to tady nakonec ten balíček, z toho se nakonec vyklubal problém s láskou k této ženě. A kvůli které jste vlastně byli v takové dobrovolné pasivitě, pasti, nic nedělání, zablokování, nikam nejet, nic nedělat, nehnout se, tak vás to nakonec vlastně přiměje ta situace k tomu, že si takhle alespoň usednete s tou sklenkou a budete přemýšlet o tom vlastně kam dál. Takže děkuji za pozornost a doufám, že některý z balíčků se vám líbil. Na shledanou.